Pojď! Alvaro! A řetaz nemám nikde. Tady. Alvi! Pojď! Pojď honem! Alvi! Je pak? No pojď honem! Pojď! To je hodný, no vidíš to. Vidíš to, no. Žádná sláva. Pojď sem, Alvi, ke mně! Ke mně! Pojď sem, Alvíku. Pojď. Tak, je hodný. Pojď, ke mně. Mhm. Tak. Lohačí si, cení. Výborně, to je hodný pes. Tak pojď, pojď na místo, pojď. Pojď. Pojď má paní klid, tak. Výborně. Tak. Nehodný pes. Nehodný pes.